společná linka toho kalendáře by měl být vlastně ten oblek. A ten oblek vlastně je svým způsobem provázaný všema těma fotografiema s tím, že zase do toho vnášíme ty prvky toho jejich sportu hokeje. Jednou jsem byl takhle s klukama na výjezdu ve Švédsku, ale to bylo ještě v žákách, já jsem byl starší, nemohl jsem rád, byl jsem tam spíš jakoby na výletě, tak jsem tam měl buben a fandil jsem tam klukům. I've never been in front, on top of the goal, but first time and I rather staying down. Člověk neví, jestli se má smát nebo jestli má být vážný a je to pro nás netradiční, nejsme žádný modelové. I've never actually used one of those the DJ boards, a scratch board or whatever it's called before, but for the past probably 10 years I've put my iPod or iPhone on the machine and just let it play, so that's about as far as my DJing extent goes, but it was fun. Dělá to dobře ten náš Nathan.